Tak k našemu prvnímu zápasu mám pocit, že se nám velmi povedl. Měli jsme tam nějaké akce, které jsme mohli zahrát lépe, mohli jsme použít z akce, které jsme trénovali na trénincích, kdy jsme bohužel nějaký nepoužili. Nějaký jsme se snažili využít, ale mám pocit, že se nám ta hra velmi povedla. Jsme velmi rádi, že jsme se mohli zúčastnit na cyklu a pokusíme se dostat co nejvíc. Já první zápas musím hodnotit jenom pozitivně, byli jsme pečliví v obraně, pečliví v útoku. Podařilo se nám si vyzkoušet některé herní činnosti, které budujeme v tradicích. Takže jsme provedli velmi kvalitní a koncentrovaný výkon. A věřím, že takhle to bude tím druhé dál. Žiješ metru, mám to těžký příštivný. Nezakrališ mé výmí. Niestety zespół czeski przewyższał nas fizycznie i wzrostem i to zdecydowanie utrudniło naszą grę. Gratulujemy wygranej, no i za miesiąc powinien się tego żołnierz.